Ahoj, vítejte u závěrečného dílu naší minisérie ze sídliště a já jsem si úplně na závěr pro vás nechal všechny moje různé důvody, proč si myslím, že bydlení a život na sídlišti můžou být naprosto skvělý. Já jsem se v mnoha předchozích věcech věnoval tomu, že jsem byl kritický některým věcem, snažil jsem se je nějak popsat, říkal jsem, co se mi na nich nelíbí, co by možná mohlo být lepší, v čem bychom se mohli inspirovat někde v zahraničí, ale na závěr si chci nechat to, co si myslím, že opravdu má nějaké svoje hodnoty. A ne úplně snadno se to ilustruje a ne snadno se to popisuje, ale já to zkusím. Vzpomínám si na první pochopení tohohle fenoménu, když jsem kdysi během svého studia pracoval v Paříži. A byl jsem tam půl roku a potom jsem půl roku pracoval v Rotterdamu. A to jsou hodně odlišné města a najednou Paříž je svým způsobem krásná, nádherná, milovaná, turisticky navštěvovaná, velice charakterní, dá se opravdu popsat, je o ní spousta literatury, je to jednoznačným cílem celý tady lidí, kteří to chtějí vidět a navštívit a mají od toho velké očekávání. A to všechno je pravda, ale já jsem měl dojem, že to město na vás velice silně působí a říká vám, jak v něm máte žít, jak se máte chovat, co máte dělat, jak se máte oblíkat a že ten tlak na ten způsob toho vašeho života je docela velký a vy mu dříve nebo později podlehnete, ale začne vás nějakým způsobem formovat, nemůžete se ho nějakým způsobem zbavit. A pak, když jsem přišel do Rotterdamu, tak jsem se ocitnul ve městě, který bylo v podstatě kompletně vybombardovaný za druhé světové války. A po druhé světové válce na takový zelený louce se začaly dělat různé experimenty z hlediska bydlení a různých forem společného soužití. A to město byste možná označili za všechno, jenom ne za krásný, hezký, příjemný město. A stejně jsem po nějaký době cítil, že se v něm cítím dobře, že se v něm cítím svobodně, a že právě necítím nějaký tlak na to, jakým způsobem mám žít a jak se mám chovat. Ano, určitě to má i nějaký větší konsekvence, netýká se to jenom těch jednotlivých měst, ale nějakého společenského nastavení, ale každopádně já jsem si uvědomil, že některé prostředí, které bychom třeba mohli označit i za hnusný, nehezký, nedostatečně dobře vydesignovaný, vám může poskytnout svobodu pro váš život, vaše chování a vaše prožívání a že to, jak se chováte a co děláte, tak ostatním lidem je úplně jedno a najednou to je strašně příjemný pocit. A tohle někde před závorkou mám pořád na jednotlivých sídlištích. Mám pocit, že když se tady ocitnu, tak si tady tak trochu můžu dělat, co chci a ostatním lidem na tom až zas tak moc nezáleží. A necítím takový ty pohledy na sobě, který říká, Ježíš, co to dělá, proč dělá zrovna tady tohle, proč nedělá něco jiného a tak dále, a tak dále. Takže to velké množství místa, který jsem částečně kritizoval, když jsem říkal, že je ho tolik, že se o něho nedokážeme postarat, má zase naopak tuhle tu velkou výhodu, že je toho tolik, že se v něm rozpustí různý druhy činností a nejste v úzkém kontaktu s jinýma lidma, takže to jiný lidi zase až tak moc nezajímá. To není špatný. Druhým důvodem, a já bych ho možná dal na první místo z hlediska hierarchie, proč si myslím, že je skvělý bydlet na sídlišti, je takzvaná zeleň. A já nebudu používat slovo zeleň, já to zúžím a řeknu stromy. Od doby, co sídliště vznikla, to znamená třeba před 40, před 50 lety, se celá řada věcí změnila a stromy podle mě představují jednu z největších změn. Bylo na ně částečně pamatováno na začátku, ale ta představa, že myslím takhle narostou a vytvoří takovýhle prostředí, třeba taková ani nebyla, ale dneska se tak stalo. A na spoustě z nich najdeme opravdu velký košatý stromy, který vytvářejí spoustu stínů a spoustu pohledových bariér. Můžete se na ně dívat jak z toho veřejného prostoru, tak z jednotlivých balkónů a lodží a oken bytů. A já myslím, že to je nádherné. Už jsem to myslím zmiňoval, opravdu neexistuje ošklivý strom. Každý strom je skvělý, svým způsobem dokonalý, pokud je zdravý. A myslím si, že to je obrovská hodnota, kterou chápe úplně každý. Takže pokud máte stromy rádi, pokud je milujete, tak jak se k ním dostat blízko, na to jsou sídliště velmi dobré. Já jsem častokrát slyšel nějaké vysvětlování, proč se lidé stěhují do satelitů a rodinných domků se zahradou a někdo říkal, že na prvním místě je blízkost přírody a možnost se s ní nějak konfrontovat. Mně to vždycky připadalo naprosto iluzivní, že nic takového se tam v podstatě neodehrává.
jste na nějakých úzkých silnicích mezi jednotlivýma domama, které jsou obklopený tujem a s vyšťarkovanou zahradou. A naopak, pokud chcete vidět aspoň kus nějakého rostlého přírodního prostředí, tak ho spíš uvidíte tady. Další důvod. Já bydlím na Malé Straně, kdykoliv to říkám nějakým svým kamarádům, tak ti mi říkají, no tak to teda tě trochu litujeme, tam je obrovský turistický ruch, to má spoustu negativních vlastností, hluk, nepořádek, prodávají se tam drahé věci, v podstatě tam nemáš kam jít, abys na někoho takového nenarazil, obrovské množství lidí, to musí být příšerný. Tak pokud si tohle myslíte a tohle vám vadí, tak tohle to je pro vás ideální prostředí. Tady na turistu nenarazíte, myslím si, že ta šance je skutečně minimální. Už jste si asi všimli, že se tady tou minisérií prolínají moje vzpomínky a dojmy z dětství na sídlišti a já se toho nemůžu zbavit, nedá se nic dělat. Takže se mi vybavuje spousta věcí, které se mi v životě staly, tehdy mi připadaly normální, pak jsem na ně třeba zapomněl a teď se mi znova uživují. Takže když jsme mluvili o důvodech, proč je to tady bezvadný, tak si myslím, že jeden z docela důležitých je, že my jsme jako děti trávili obrovské množství času venku, hraním si spolu navzájem, v podstatě za nezájmu našich rodičů, kteří ani nevěděli, kde jsme, co děláme, proč tam jsme. Tehdy nebyly žádný mobilní telefony, akorát máma řekla, že v 7.30 budeš večer doma a jakmile budeš dole pod domem, tak zakřičíš a já ti z okna hodím klíče. A jasně, od té doby se něco společensky pozměnilo a dneska už to možná takhle úplně nevypadá. Ale díky tomu množství toho velkého prostoru tady kolem, přece jenom je snazší, že se tady děti můžou pohybovat, můžou si tady hrát, můžou tady sportovat, můžou tady jezdit na kole. A je tady sice zatížení automobilovou dopravou, ale taky jsou tady části, kde se auta vůbec nedostanou. A vy jste v nějakém samostatném systému jednotlivých chodníků mezi stromama, kde to je z tohohle hlediska naprosto bezpečné. Tohle je obrovský téma, který se netýká jenom sídlišť. Podle nejrůznějších statistik rodiče se čím dál tím víc bojí nechávat svoje děti venku. Těch důvodů je opravdu hodně, ale automobily a strach z toho, že vás automobil srazí, je docela vysoko. Když zmiňujeme důvody, proč si myslím, že je dobrý bydlet na sídlišti, tak asi někde mezi nima bude i cena panelového bytu, která je pořád ještě nižší než cena buď v historickém jádru, v širším centru města nebo v novém developmentu. To znamená, ano, tuhle tu výhodu to taky má, ale já si osobně nemyslím, že to je to úplně nejzásadnější a ty ceny se u nás začínají poslední dobou tak vyrovnávat, že v některých ohledech to nemá moc velký smysl. Když se bavíme o sídlištích například v Praze, tak si myslím, že mají obrovskou výhodu, že jsou skvěle napojený hromadnou dopravou a vy se hromadnou dopravou poměrně rychle dostanete do jakéhokoliv cíle, ať už se týká zaměstnání nebo školy. To je velká výhoda oproti spoustě sídlišť v jiných velkých zahraničních městech, kde to odpojení od těchto důležitých cílů je daleko větší a vy třeba za prací dojíždíte 3-4 hodiny. To u nás absolutně nehrozí. Mám hodně rád citát Andyho Warhola, který zní miluju Coca-Colu, a to proto, že ani americký prezident nemůže mít lepší, než mám já. A to je téma, který mě občas napadá i na sídlištích. Svým způsobem všichni, kdo tady bydlí, jsou na tom stejně nebo velmi podobně, ty rozdíly nejsou moc velký. A když se nad tím trošku zamyslíte, tak si uvědomíte, že to znamená, že vedle sebe nemáte souseda, který má 6x lepší dům než vy, s dokonale střiženým trávníkem a vy mu nemáte co závidět. To není tak špatný. A ještě jeden docela zajímavý důvod, a nevím, jestli se mi to podaří vám dostatečně vysvětlit. Tohle je nástroj, který sloužil na v podstatě vyklepávání koberců, ale my jsme ho používali úplně jinak. My jsme ho jako děti používali na svoje prolízačky a spousty různých her, které jsme si na tom dokázali vymyslet. A mohli byste říct, že to je znouzecnost, jo? Že to je nějaká věc, která byla udělána k něčemu jinému a pak to používá někdo nějak jinak. Ale znamenalo to, že jste si museli docela zapojit vlastní fantazii a s tím minimem, co jste měli k dispozici, vytvořit různé hry tak, aby vás to skutečně bavilo a trávili se tam spoustu času. A mě tohle to pořád běží hlavou, když vidím nějaký dokonalý propracovaný dětský hřiště, který žádný prostor pro fantazii jednotlivých dětí nenechává. Takže vlastně vám říká, tady je ta zábava pro vás vymyšlená někým jiným a vy se podle toho chovejte.
A ta neformální, nedotažená prostředí častokrát vedou k tomu, že si to musíte vytvářet sami. A to vůbec není špatná škola života. A poslední, asi nejdůležitější důvod. Už jsem zmiňoval, že panelákům se říká králíkárny a častokrát se tím myslí to, že to je super efektivní, malý, namačkaný na sebe, ale jakmile to opustíte a ocitnete se venku, tak toho místa je tady tolik, že vzdálenost mezi jednotlivými uživateli veřejného prostoru je obrovská. A to je něco, co mě osobně absolutně nevyhovuje, proto mám rád historická centra měst, kde jsou si lidi blízko, kde jsou na sebe skoro namačkaný, ale ano, má to řadu negativ, někde čekáte fronty, musíte se někomu vyhýbat, někomu to extrémně vadí. A já jsem si všiml, že v České republice převažují lidé, kteří mají radši toho místa kolem sebe spíš víc a vnímají to jako velkou hodnotu. Tak pro ty je ten veřejný prostor sídlišť úplně ideálním místem. Na tolik místa si myslím hned tak někde nenarazíte a 100% ne v nových developmentech, kde se snaží někdo vytěžit každý metr čtvereční. A tohle je závěr naší malé série z panelových sídlišť a je nám samozřejmě jasný, že jsme se dotkli jenom malého množství témat a že každý sídliště je jiný, má jiný pozitiva, jiný problémy a já bych vás hrozně moc chtěl poprosit, aby pokud se životem na sídlišti máte nějakou osobní zkušenost nebo vzpomínku, abyste ji případně s náma nazdíleli, abyste ji napsali do komentářů a pokud si myslíte, že jsme něco důležitého a zásadního vynechali, tak nás na to upozorněte, já si to hrozně rád přečtu a budeme se tomu věnovat v budoucnu.